když si dáš lžičku cukru, hořké poliká se líp. Jo, poliká se líp, poliká se líp. Když si dáš lžičku cukru, hořké poliká se líp. A v tom je právě celý vtip. Ahoj, jsme tu s dalším filmáčem, já jsem Robert. Já jsem Máša. A dneska jsme byli na filmu Mary Poppins se vrací po spoustě let do kin. Po kolika těch letech, víš? Nevím. Je to hodně, je to víc jak 50 let, možná víc jak 60. Jakože to fakt hodně, hodně let, co byla první Mary Poppins v kinech. Tenhle film vypráví příběh vlastně dětí z prvního filmu, který vyrostly a mají svý vlastní problémy, mají svý vlastní děti a ne spolu. A to už by byl trošku jiný seriál. A prostě Mary Poppins se tam jako kdyby vrací do té domácnosti a pomáhá jim nějak vyřešit jejich problémy. No ale spíš teda celou dobu působí tak, že jim to naopak kazí, ale jinak dobrý. Ano, přesně tak. Jinak pokud to nevíte, Disney, proč Disney natočil tohle pokračování tak pozdě? Protože autorka Mary Poppins, taková funny věc, ona nesnášela Disneyho adaptaci jejich knih o Mary Poppins. Ona to prostě nesnášela a prostě nesnášela to natolik, že si usmyslela, že Disney už se nemůže těch knížek nikdy dotknout. A ona, když nedávno paní zemřela v 95 letech, tak se Disney domluvil s jejími dědici a máme tu tohle pokračování, takže určitě paní je velice ráda a nerotuje v hrobě. Začněme s lajkama. Jo. Jako vždycky. Mášo, začni. Lajky. Pro mě to bude asi mírně těžké popsat, co se mi líbilo. Dobře. Vizuál by působil příjemně celkem. Ty barevné oblečky a vůbec ta doba, ty 30. let až 40. léta. No 30. spíš. No asi 30. 30. No. Nevím, 40. Jako, něco takového. Auta tam byly, už tam byly auta. Jo. Tak to bylo hezký, vizuálně to působilo hezky, ale já nevím, já asi spíš budu se vyjadřovat k negativům, protože mně se ten film celkově ani moc nelíbil, ale to už je k těm negativům. Já se teda přikloním k Máše s tím, že ten film není úplně dobrý, ale pojďme se teda bavit o tom, co tam funguje. V tom filmu fungují herci, funguje Emily Blunt jako Mary Poppins a její jako kdyby vyjadřování, i když my jsme to teda viděli s dubbingem, ale jako jde cítit, že ten její výkon je dobrý. Stejně tak musím pochválit Lin-Manuela Mirandu, který hraje jednu z hlavních vedlejších mužských postav, dospělých. A on je, Lin-Manuel Miranda je velká hvězda Broadwaye a v tomhle filmu to jde cítit, že prostě on je si jistý v tom zpívání, je si jistý v tom tancování, navíc dobře vypadá, takže jako bylo to hezký jako vidět ho v nějakým velkým blockbusteru takhle, jako že může projevit celý ten svůj, tu svoji škálu toho talentu. Je tam několik jako vizuálních nápadů, líbila se mi, je tam taková pasáž, kde se prolínají hraní herci s animovanýma, což asi je, to fajn, je to nejnápaditější pasáž celého toho filmu, je to jako kdyby ruční 2D animace a je to krásný, je to prostě jako, máte pocit, že teda jste na nějakým vizuálně atraktivním filmu, který ukazuje něco jiného, řekněme. Ale to je jako kdyby jedna scéna, no. Jako občas funguje nějaký humor, jakože sem tam ty vtipy jsou. No jako mně se nezdálo. Jakože občas Mary Poppins něco jako má takovou tu suší britskou hlášku, tak jakože člověk se pousměje, ne že byste se nahlas zasmáli, ale pousmějete se. A co musím moc pochválit, je český dubbing, protože jsou tam ty pěvecké pasáže, co tam jsou dost, obzvlášť jedna, tam je jako opravdu velice těžká a i když teda, jak jsme se bavili s Mášou, je to asi jako, že nejeli to najednou jako no, v tom, určitě ne, v tom určitě dubbingu, ne. No. Ale jakože je to fakt jako klobouk dolů, jakože herecky ten dubbing je zvládnutý krásně i režijně,
je to fakt jako, fakt si dali práci s tím, aby to byl krásně nadabovaný film. Takže tolik asi k mým pozitivům a můžeme začít s negativy. Mášo? Dobře, tak za prvý si myslím, že vlastně tvůrci nebyli úplně si jisti v tom, na jakou věkovou kategorii tenhle film byl mířený. Jakože celkově to působilo jako, jako mělo to být jako film pro děcka, ale ten problém, který se tam dělal jakože u dospělých, byl takový, že by to děti ani v podstatě nejspíš nepochopili. Já si myslím. Já si myslím, že asi ty starší, jo, ale zase ty to nebude bavit. Jako... No jasně, právě že to je pro takový malý děcka, jakože tak 10. Jako ve věku těch dětí, co jsou v tom filmu v podstatě, jako mi to přišlo, ano, 10 lety, jako... To byly možná i mladší, no. No, jakože mladší a do těch 10 let, no, jako v tomhle máš podle mě pravdu. I když máte rádi muzikály, já mám rád muzikály, viděl jsem jich každý, co byl jako za posledních, podle mě, jako třeba 10 let v kině, jsem v kině viděl. A tohle je hudebně, je to prostě jako podprůměr. Jakože tam není jediná zapamatovatelná písnička, není tam jediná nějaká zapamatovatelná vlastně ani choreografie. Jakože třeba já od muzikálu čekám, že prostě tam budou nějaký propracovaný choreografie. A tady je jako jedna, a ještě jako docela jako lajdácká, jakože to není nic jako wow, jakože páni, ale ne, jakože ty postavy tam zpívají a většinou zpívají třeba v jednom pokoji, nebo zpívají jakože jako sami pro sebe, nebo jako někomu, a jsou to spíš jako takové jako citlivý songy, a když už tam je jako něco živějšího, tak jako se to utápí jako fakt jako prapodivných kulisách a není to jako vůbec, jako, nemáte pocit nějakého vzrušení, prostě, že by to bylo jakože... Ne, ale je to tím, že ty songy jsou prostě jako průměrný, jako podprůměrný. Průměrný a podprůměrný. Jako fakt není to, jako v prvním filmu je spousta zapamatovatelných písniček, tady není ani jedna. Já teda dopředu říkám, že já jsem ten první film neviděla, ale viděla jsem Mary Poppins jakoby ruskou verzi ze Sovětského svazu, ještě nevím, jak je stará, ale hodně stará. Ještě moje maminka se na to dívala a ježiš, teď jsem právě řekla, že je moje mamka stará. Ne, dobrý. No a ten mám teda hodně ráda, tam ten film, takže když to srovnávám tady s tím novým, tak jako možná to má na mě taky nějaký dopad a o to se mi líbil míň. Já jsem teda viděl, neviděl jsem ruskou Mary Poppins, ale viděl jsem tu starou americkou Mary Poppins a ta je... Jako i ta jsem, jakože ten film je produkt doby, jakože zestárl neuvěřitelně, ale jako je to, jako na jedno skouknutí je to fajn, je to navíc jako i docela dlouhý film, ale jakože zase bavíme se jakože o tom, že ten film hodně pozvědají třeba ty písničky a jako kdyby máte odstup, protože jako nehodnotíte to tak tvrdě, protože to je prostě film, který vznikl, jak jsme řekli, před 60 lety, takže jako není to jako, že byste prostě chtěli být drtivě zničující kritici při sledování toho filmu. Ten film je takovej obyčejný, mě nic nového asi nepřinesl a nelituju, že jsem ho viděla, ale ani nejsem ráda takhle. Jako ještě já bych se chtěl bavit o tom, že ten film, on se odehrává, jako kdyby, jako jsou tam ty postavy z jedničky. A odehrává se tedy, jako řekněme, třeba 15, 20 let po tom prvním filmu, 30, nevím. A to byla podle mě velká chyba, protože v tom filmu, jakože jak Máša říkala, že neví, pro koho je. Je to taky tím, že prostě oni nevěd, jakože oni točí, nebo natočili film, který v podstatě jako kdyby vypadl z té doby před 60 lety. Jako kdyby ho natočili před 60 lety. Takhle působí a je to podle mě trošku chyba. Jakože prostě, co tím chtěli říct prostě modernímu divákovi, moderním jako mladým dětem, jakože ukázat jim starý Londýn, jak vypadal, jako krása, každopádně super. Každopádně to se jako... jim povedlo ukázat, jaký to bylo v té době a dost přesně to trefili, akorát nechápeme důvod. Jako právě, jako není důvod, prostě jako my jsme, jako nepotřebujeme vidět kopii první Mary Poppins, jo, což tohle dozajista je kopie první Mary Poppins, jakože jede to po podobných kolejích,
je to podobně vystavěný, strukturovaný a tak, ale prostě mě by třeba mnohem víc bavilo, kdyby prostě Mary Poppins byla jako kdyby v dnešní době, protože ta postava nestárne, to tam bylo jako řečeno, že to je vlastně jako kdyby je to kouzelná postava, takže prostě nestárne. Takže prostě jako proč jako nevzít Mary Poppins a nedat ji do téhle doby? Jako ne, pojďme radši natočit film, prostě, který vlastně bude stejný jako ten první, jenom prostě tam budou horší písničky. Myslím si, že majorita diváků to jako prostě jako nedá. No, jako nedá to podle mě ten film úplně. Není to úplně nejlepší Disneyovka, jakou jsem viděl. Ani u mě, určitě ne. Spíš si myslím, že patří. No, z těch Disneyovek, co jsem viděla já, tak je to asi nejhorší Disneyovka. Já si myslím, že jsem jich viděla poměrně dost. A když jako beru ne takový ty z Disney Channel, ale normální Disneyovky jako pohádky, buď kreslený nebo hraný, tak tohle je asi nejhorší, co jsem viděla, ale neříkám, že je to úplně špatný, jako zbytečný, ale není to úplně dobrý. No. Jako doporučil bych vám to, když prostě jako, pokud máte rádi první Mary Poppins, jako fakt hodně rádi. Jakože fakt je to pro vás třeba jeden z nejlepších filmů, co jste viděli, fakt jako oblíbený, tak na tu dvojku jděte, jakože myslím si, že jako budete vlastně jako nebudete jako úplně nadšení, ale myslím si, že se vám to bude líbit. Všichni ostatní prostě jako asi jako jsou tu jako lepší filmy, jako tyhle Vánoce, na který jít. Ale zase víš, co mě napadá, že třeba chtěli právě dětskám jako naší doby ukázat, jak to bylo dřív, jako na co se dívali děcka, ukázat jim tu myšlenku, že prostě jako to jakoby je nějakým to přednes, protože oni těžko asi budou znát první Mary Poppins a vůbec, aby zjistili tady tu story její, tak teďka už to má jako, jako jasně, je to jako kdyby riziko toho, když děláš pokračování po tolika letech, ale jako jako pořád, jako ona to není jako úplně chyba, že se to odehrává jako v té době. Jenom prostě tvůrci to pojali jako takový polo remake a to je podle mě jako smutný, jakože jako tam je jako, jak jsme se bavili o té animované pasáži uprostřed toho filmu, tady toho, tý Mary Poppins vrací, tak ona ta jako podobná, velice podobná pasáž je i v prvním filmu, jo, že je to jako, a jako jak jsem říkal, on to jede prostě po velice podobných kolejích ten film, jakože jako když si pustíte ty dva filmy za sebou, tak budete mít možná pocit trošku déjà vu, jakože jako jsou tam trošku jiný postavy, trošku jinak mluví, ale jako jinak jako zápletka s bankou, ta je v jedničce. Animovaná pasáž, ta je v jedničce. Prostě jako jako všechny jako fóry jako z jedničky v podstatě jsou tam jako kdyby skopírovaný, jako je to. Není to tím, že to je vlastně její způsob výchovy dětí. Ale jo, ale myslím taky to, jak jako tam třeba jako najde. Jako chápu, jako samotný ten přednes, jakoby. Jasně. Prostě těch jako kdyby vtipů, jako je to prostě stejný, jak ten první film. A horší. Takže já nevím, já už nic víc nemám a myslím si, že můžeme ohodnotit. Já za sebe Mary Poppins se vrací, dávám 50%. Dneska na tom budeme asi stejně a já tomuhle filmu dávám taky 50%, protože přece jenom není to film, který bych úplně měla zajtovat, takže 50%. Super. Tak jo, já jsem Robert. Já jsem Máša. A tohle byl Filmáč a těsně před Silvestrem vám přineseme recenzi na Bumblebeeho. Čau. Čus.